Dobrý večer. Telefonní číslo 906 500 900 přivedlo minule do našeho horkého křesla i paní Zuzanu Toužimskou z Rakovníka. Protože to ale stihla úplně na poslední chvíli, zahájím naše dnešní setkání tím, na co už minule nebyl čas, důkladnějším představením. Tak, jste tedy z Rakovníka, jste vdaná, máte dvě děti a jste palubní průvodčí. Co to má znamenat? Palubní, jezdíte na lodi. Ne, ne. To je takový složitější název pro jednodušší letušku. Letušku? Aha. Takže vy létáte po celém světě? Pouze tam, kam lítají naše české aerolinie. Aha, no a létají třeba určitě do Dubaje a New Yorku. To jste uvedli, tam se vám nejvíc líbilo. Ano. Tak v Dubaji jsem nebyl, v New Yorku ano. Takže co byste řekla o Dubaji třeba? No, Dubaj je fascinující město, je to mladé město a proto má nádhernou, překrásnou architekturu. Aha. Zasazenou trochu do toho islámského stylu, ale neuvěřitelný, jsou tam vilky a hotely a prostě je to tam prý, nádherný. To prý vyrostlo v poušti úplně, v poušti. To postavili a všechno je uměle zavlažováno. Je to tak. Výhru byste dala na letní dovolenou pro rodinu, opravu domku a část na charitu. To je pěkné předsevzetí. A na jakou už máte něco vymyšleno? No, ráda bych teda dětskou onkologii, eventuálně boj proti leukémii. Tak, v publiku, syn Ondra, manželova maminka. Vítám vás tady. Dobrý večer. Dobrý den, přišli jste ve dvou. Sami jste se báli, takže jste si řekli, že, no, ano, že ve dvou je to lepší. Ano. Tak se dívejte, maminka a snacha bude za chvilku tady soutěžit. Jenom jí řeknu něco k pravidlům, řeknu jí skoro všechno, co se tady dá říct. Máte před sebou ještě 14 otázek. Na tu první jste minule odpověděla správně. Bíle jsou vyznačeny záchytné body, to je ta otázka 5. a 10. Máte všechny 3 nápovědy, 50-50, přítel na telefonu a pomoc diváků tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrála, si odnes, pokud ovšem definitivně nevyznačíte odpověď u následující otázky. Otázka, která vás teď čeká, má hodnotu 2000 korun a hned se na ní podíváme. Pojem dáma není rozšířeným pojmenováním za A vznešené ženy, za B šachové figury, za C krajového jídla, za D svršku v kartách. Vznešená žena je dáma, šachová figurka je dáma, krajové jídlo dáma, to jsem teda ještě nejedla. Ale svršek v kartách by mohla být dáma, protože pak vlastně je král. A eso. Já bych pro jistotu poprosila publikum. Publikum, dobře, samozřejmě. Publikum má možnost se chopit svých hlasovacích zařízení a já publiku zopakuju otázku. Pojem dáma není rozšířeným pojmenováním. Za A vznešené ženy, za B šachové figury, za C krajového jídla nebo za D svršku v kartách. Hlasujeme teď. Pět procent šachová figura, 6% vznešená žena, 11% svršek v kartách a 78% krajové jídlo. Je to tak. Myslíte? Je to tak. Spolehnete se na diváky, přestože se někdy zmíní. Chcete, abych označil C-čko? Dejme C-čko. Vznešená žena, šachová figura, to jste řekla, to je jasné. Co se týče svršku v kartách, on se mu říkává svršek a s označením dáma jsem se setkal spíše na Moravě, protože je to taková dáma, tam se hrajou takové ty karty připomínající kanastové karty. Takže je to tak, je to skutečně krajové jídlo, máte 2000 korun. Ráda bych poděkovala teda publiku. Děkuju. Takže soutěžící vám poděkovala. A soutěžící, konkrétně paní Toužimská, se může pustit do třetí otázky za 3000 korun. Který z těchto pokrmů nepatří mezi moučná jídla? Za A lívance, za B vdolky, za C mazance, za D krevety. Je to za D. Krevety patří do moře. Víte to jistě? Určitě. Dejme tedy Dčko. Odpověděla jste správně, máte 3000 korun.
Čtvrtá otázka za 5 000 korun. Kolik hudebníků komorní hudby tvoří okteto? Za A4, za B6, za C8, za D10. Dáme za C8. Za C8, jste si jistá? Ano. Dejme C-čko. Slovo je z italštiny, je to správně, máte 5 000. Otázka za 10 000 korun. Pátá otázka, první záchytný bod. Pokud byste si chtěli poměřit své síly se Štěpánkou Hilgertovou v její osobní disciplíně, museli byste mít za A kajak, za B lyže, za C tretry nebo za D míč. Měřit bych se nechtěla, ale musela bych mít kajak. Musela byste mít kajak. Za A. Dejme tedy Ačko. Reprezentantka je to naše olympijská vítězka 1996 a 2000, mistrně světa 1999, mistrně Evropy 2000, takže jasné, proč by si to s ní nikdo nechtěl v její disciplíně rozdat. Je to česká kajakářka, vy máte 10 000. Takže začalo to napínavě, ale pak už jste se rozjela. Jestli takhle pojedete i dál, tak se máme na co těšit, ale je to ve vašich rukou. Podívejme se na 6. otázku za 20 000. Který ze Zemanů natočil pohádky Pyšná princezna a Byl jednou jeden král? Za A Bořivoj, za B Karel, za C Miloš, za D Rudolf. Já si myslím, že ten Bořivoj, ale jistá si nejsem. Když si nejste jistá, máte možnost buď to risknout, nebo použít některou z nápověd, které tady jsou. Ještě vám 2 zbyly. No, já bych si dala 50 na 50. 50 na 50. Dejme 50 na 50. Bořivoj a Karel. Tak zkusím toho Bořivoje. Stejně můžu maximálně spadnout na těch 10. To byste ani dokonce nikam nepadala. Bylo by to velmi takové milosrdné, humánní. Vy jste zůstala sedět tam, kde jste. Tedy na té částce, myslím. Jinak byste dlouho sedět tedy nezůstal, kdyby to nevyšlo. Máme Bořivoj. Bořivoje. Rozhodla jste se. Definitivně. Definitivně. Dejme Ačko. Zůstali tam 2. Bořivoj a Karel. Karel je spoluzakladatel československého animovaného filmu. Bořivoj je filmový režisér a scenárista. Ten to také režíroval. Máte 20 000. Otázka 7. za 40 000 korun. Program pro televizi Nova převážně vyrábí společnost za A Pražská filmová 2001, za B Česká produkční 2000, za C Světová režisérská 21, za D Globální realizační 20. Tak v tomhle případě, protože hodně koukám na vaši televizi, dám za B Česká produkční 2000. Jste si jistá? Téměř. Nemůže to být Pražská filmová 2001? Ne. Ne. Byla taková Pražská záložní spořitelná, ale jako... ne, Česká produkční 2000. Za B. Nepodceňujete Novu trošku? Co takhle světová režisérská? Já věřím, že třeba jednou Nová bude mít i světovou režisérskou 21, ale nicméně dneska má Českou produkční 2000. Jste si jistá tedy? Ano.
Mám označit Bčko? Určitě. Dejme Bčko. Je to tak, máte 40 tisíc. Vrátím na syna vašeho. Jsi trošku nervózní za maminku? Sám. Jo, no. Dobře, no, ale zatím to jde, ne? Zatím dobře. Já si myslím, že jo. No, to. Přichází osmá otázka za 80 tisíc. Jak se jmenovalo prohlášení, které v roce 1968 publikoval spisovatel Ludvík Vaculík? Za A. Charta. Za B. Několik vět. Za C. Děkujeme, odejděte. Za D 2000 slov. To je tak 90% za D 2000 slov. A co těch 10? To dáme těm ostatním písmenkům. 90%, no tak není to málo. Bylo tam 2000 slov. Vím, určitě. Že to podepsali některé známé osobnosti. Několik vět to být nemohlo třeba. Náhodou. Tak jenom to se ptám, jestli... Mohlo to být lecos, ale v tomhle případě si myslím 2000 slov. A co chcete, abych označil? Dčko. Dčko. Určitě. Ano. Jste tady jenom jednou v životě, rozumíte? To je potom, když to nevyjde, nikdy to nebudete moci napravit. No, tak Cčko to nebylo, Charta byla jindy, několik vět to řeknu možná ještě já, nebo taky ne, ale budeme dát, máte Dčko, 2000 slov. Chcete 2000 slov? Dejme Dčko. Já vám teď řeknu tři slova. Je to správně. Máte 80 tisíc. To už je solidní částka. Ovšem, máme tady částky mnohem zajímavější, mnohem větší, mnohem takové tučnější, řekl bych. Jedna z nich je částka 160 tisíc a tu právě teď můžete vyhrát. Který pták zaútočí jako první ve slavném Hitchcockově filmu Ptáci? Za A. Vrána. Za B. Holub. Za C. Racek. Za D. Sova. No, sova to není. Já tam furt vidím ty racky. Holub to mohl být, vrána taky, možná, že tam byli všichni dohromady, ale... Jako první... se asi zbláznil ten racek. Jeden z nich to bude určitě. Sova to nebyla. Už je dlouho, co jsem to viděla. Ty byl takový ty nervózní. Prosím? Ten byl takový nervózní, znervózněl a zakutočil. Holub taky ne. Ty jsou moc mírný na tohle. Ten Racek tam byl. Vrán je možná později k večeru, ale... Je to teda riziko. Dáme Racka. Racka. Racka, pro toho jste se tedy rozhodl. Nevezmete si tedy nápovědu, která vám zbyla? Nechci je podceňovat, ale myslím si, že by mi nepomohly. Nenecháte si 80 tisíc, které v této chvíli máte? To já se ptám každého takhle, rozumíte? To z toho nic nevyvozuje. Já vím. Dáme za C Racek. Chcete za C Racek? Je to vaše závěrečné poslední rozhodnutí. Dejme Cčko Racek. Ten atak
se odehraje, když ta hrdinka jede. Jste se mi tak podívala, tedy to já vám nemůžu říct, nemůžu, ne, já na to nemám sílu. Radši si počkáme, uděláme si takovou přestávečku a potom teprve. Pořád ještě sedíme na těch samých místech, na kterých jsme seděli před chvilkou. A nikdo z nás se už nemůže dočkat, jak to v této chvíli dopadne. Tak se na to podívejme. Paní Zuzana Toužimská měla před sebou otázku před tou chviličkou, 9. za 160 000. Ta otázka byla, který pták zaútočí jako první ve slavném Hitchcockově filmu Ptáci. Možnosti byly vrána, holub, racek, sova. Paní Toužimská nevyužila svou poslední nápovědu přítele na telefonu, který ještě zbývá, a zvolila možnost racek. Takže když hlavní hrdinka, která se jmenuje Melanie, jede na pramici přes jezero, zaútočí na ní. Takhle. Ne, ty sedí někde jinde. Je to racek, máte 160 000. Jako vrána bych se asi neuplatnil stejně, takže to byl jenom takový pokus. Kdyby se mě třeba někdo všiml, že byly takové filmy už natočeny, takže... No, dobře, tak nic. Máte před sebou právě teď 10. otázku za 320 000. To je ten druhý záchytný bod a to jistě víte, že byste o tu částku už potom nepřišla, kdybyste na to odpověděla správně. Tak se podívejme na otázku. Který ze spisovatelů nebyl nikdy knězem? Za A. Jakub Deml, za B. Jan Karafiát, za C. Julius Zejer, za D. Jindřich Šimon Bár. Tak si dáme nápovědu. Nápovědu. Poslední. Poslední. A komu chcete přítele zavolat? Na telefonu a ráda bych zavolala paní Lence. Paní Lence, takže je to spíš přítelkyně než přítel. Ano. Dobře, zavoláme paní Lence. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Vy jste paní Lenka. Ano. Tady je se mnou paní Zuzana. Ano. Toužimská. Ano. Znáte ji? Ano. Mojte zatím ano. Třikrát ano, takže to se dá tomu už věřit dokonce. To mám za potvrzené. Jste ochotná jí pomoci? Pokud budou mé síly stačit. Aha, dobře, no tak, tak to zkuste, no, co vám zbývá. Co nám zbývá. Máte na to dohromady 30 vteřin od okamžiku, kdy paní Toužimská začne mluvit, potom se spojení přeruší. Paní Toužimská, můžete začít teď. Dobrý den. Dobrý den. Který ze spisovatelů nebyl někdy knězem? Jakub Deml, Jan Karafiát, Julius Zejer, Jindřich Šimon Bár. Julius Zejer. Děkuju. Prosím. 100%. Děkuju. Aha, 100% děkuju. Tak já myslím, že když to tak za sebe rychle vychrlila, takže bysme měli věřit. No jo, právě že to vychrlila, to by mě varovalo. Práce kvapná, málo platná. To vychrlila, teď toho lituje. Rve si vlasy. Válí se v prachu, sype si hlavu popelem. Roztrhla své roucho. To ne, to by jí nebylo podobné. Který nebyl někdy knězem. Já jí budu věřit, dáme za C Julius Zejer. Můžete si nechat 160 000. Můžete. Kdyby to nevyšlo, už jsme tady zažili mockrát. To vám mě nebudu povídat. Ty hrůzné okamžiky, které jsme tady viděli. Já jsem je taky viděla v televizi. Já jsem je viděl na vlastní oči, to je mnohem horší. Oni vám v televizi všechno neukážou tady potom, co se tady děje. Dáme za C. Za C. Jste definitivně rozhodnuta? Ano. Dejme Cčko.
Ten spisovatel, který nebyl nikdy knězem, se narodil 26.4.1841, zemřel 29.1.1901. Byl to český básník, dramatik a prozaik. Nejmenoval se Jan Karafia, nejmenoval se Jakub Deml. Nejmenoval se ani... Jindřich Šimon Bár. Byl to Julius Zeyer! Máte 320 tisíc. Takže co manželova maminka? Někdy se jaké říká tchýně, to já nechci tady použít. Je to krásný. Je to krásný. Je. Takže přijmete svou snachu tedy. No já ji přijmu vždycky. Vždycky, tak to je dobře. To je pěkné. A synovi udělá radost, předpokládám. Ano. 320 tisíc. No s tím už se dá něco podniknout. 320 tisíc, co tam bude? Oprava domku, letní dovolená s rodinou, z toho kouká nějaká zajímavá. No tak, co teď? Teď už vám mohu položit jenom 11. otázku a vy můžete vyhrát 640 tisíc, když budete chtít tady. 11. otázka. Největšího šachového turnaje v České republice, který se konal v roce 2002 v Pardubicích, se zúčastnilo za A 1400 hráčů. Za B 1800 hráčů, za C 2100 hráčů, za D 2500 hráčů. Hezká otázka pro šachisty. Já sice umím taky táhnout chyby figurkama, ale jako... Takže nebudem to zdržovat a něco střelím od boku, protože vážně nemám ponětí. A střílej to teda jiným směrem než na mě, prosím, na sobě, náhodou. Dáme za B 18 hráčů. Za B 18, se vám líbí tak nejvíc. No, nemáte co riskovat, ty vidět to tedy nevíte. Je to střelba, jak jste otevřeně a čestně řekla. Chcete Bčko? Ano. Dejme Bčko. Ten turnaj se konal v červenci. Již v tom roce po 13. a zúčastnilo se ho 2500 hráčů. Tak. No, byla to střelba, nevyšlo to, nebylo to úplně mimo terč, tedy to je pravda, ale nebylo to úplně do černého. Máte ovšem 320 tisíc. Usmíváte se, vypadáte šťastně, jste spokojená. Naprosto. Vaši příbuzní také. Já vám mohu jenom poblahopřát. Myslím, že to bylo krásné a že jste si to zasloužila. Takže mějte se hezky, nashledanou. Deset tváří, které si v této chvíli můžete prohlédnout, se tady neocitlo jen tak náhodou. Jejich příjezd byl dlouho pečlivě plánovaný a byl vykoupen větším či menším počtem telefonických hovorů. Už to, že jsou zde, je jistě pro všechny velkým zážitkem, ale oni chtějí víc. Předsevzali si, že tady dnes zbohatnou, ale než se o to pokusí, přichází tradiční představování. Jakub Nesvadba, Libochovice. Bohumil Krejčí, Praha. Kamila Slešková, Ostrava Poruba. Jan Úman, Brno. Dobromil Podpěra, Neprobylice. Josef Svoboda, Divišov. Lucie Pilařová, Pohled. Karel Koukal, Bakov nad Jizerou. Jiří Šimůnek, Veltěže. Marie Válková, Praha. V tomto okamžiku už ale nic nestojí v cestě zahájení rozstřelu a proto všem popřeji hodně štěstí a požádám o první dnešní soutěžní úkol. Seřaďte známé politiky podle abecedně seřazených křestních jmen. Za A Busková, za B Klaus, za C Gross, za D Zeman.
Než zjistíme, jak to dopadlo, zopakuji vám soutěžní úkol. Seřaďte známé politiky podle abecedně seřazených křestních jmen. Správná odpověď? Zeman, Busková, Gross, Klaus. Správně odpověděli a vítězem se stal Josef Svoboda. Pan Josef Svoboda přijel z Lůna, hlubokých lesů, z Divišova. Krásné město, uprostřed krásné krajiny. Obecně. Jste svobodný, projektant, dříve jste hrál na trumpetu. Ano, to jsem jste to přímo řekl o sobě. Ano, to je pravda. A proč už na ní nehrajete? Protože spíš věnuju tomu fotbalu. Aha, no k tomu jsem se chtěl dostat, tak už jsme u toho. Fotbal hrajete dokonce závodně. No, tak máte nějaké ambice vysoké? Nebo? Co se týče jako hráč, tak už méně, ale věnuju se rozhodčímu. Aj, rozhodčí. To musí být mít člověk na to, ale povahu. Neházejí na vás něco takhle diváci občas? Nebo? Teď už míň. A jako hráč tedy hrajete na jakém postu, nebo co je takové vaše... V záloze. Nejradši střed. To je ten fyzicky nejzdatnější přímo z celého družstva. Takže musí mít troje plíce, jak se říká. Nemáte rád tlačenku a držkovou polévku? Držková polévka tady byla. Tlačenkou jsme si opět rozšířili trošku seznam jídel, která lidé nemají rádi. Skutečně to by vydalo na krásný jídelníček. Já s tím všechno, tohle ne. No a v publiku maminka, bratr Martin s manželkou Madlou. Takže je vás tady skutečně silná skupina. Co si myslíte? Myslíte, že pan Svoboda bude mít tah na branku dneska, nebo se zakope před vlastním trestním územím a bude bránit 10 hráči? Já si myslím, že bude mít tah na branku dnes. Tah na branku, takže vstřelí několik krásných gólů. Tedy máme tak 14 gólů, že střelí. 14 gólů, dobře. Tak, no vidíte, tak co vás čeká? Chcete něco říct k pravidlům? Můžeme začít. Nechcete, můžeme začít. První otázka za 1000 korun. Co je obsaženo v textu většiny písniček Ivana Mládka? Za A. Sociální téma. Za B. Politická agitace. Za C. Sprosté slovo. Za D. Humor. Označte písmeno D. Písmeno D. Určitě. Většiny písniček. Označte D. Mám označit Dčko? Ano. Dejme Dčko. Od roku 1970 hraje Ivan Mládek s Benjo Bandem. Zadavatel té otázky se domnívá, že zřejmě v některých písničkách humor není. No, vidíte, to je zajímavé. Většinou. To mě teď došlo. Většinou. Ale je to humor, samozřejmě máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000 korun. Kde se obvykle vykonává činnost nazývaná šnorchlování? Za A ve vodě, za B v kostele, za C u doktora, za D v posteli. Tohle je poněkud jednodušší, takže označte písmeno A ve vodě. Písmeno A tedy. Dejme Ačko. Jde o potápění s dýchací trubicí. Máte 2000. Otázka za 3000 korun. Ve kterém místě se v antickém Římě odehrávaly souboje gladiátorů? Za A na stadionu, za B v hale, za C na poli, za D v amfiteátru. Tak Bčko s Cčkem, je jasný, že to nejsou. Stadion, amfiteátr. Na kterém místě v antickém Římě se odehrávaly souboje gladiátorů? Já poprosím diváky. Dobře, prosíte diváky. No a já divákům samozřejmě zopakuji celou otázku.
Na kterém místě se v antickém Římě odehrávaly souboje gladiátorů? Za A na stadionu, za B v hale, za C na poli, za D v amfiteátru. Hlasujeme teď. Po 5% dostala hala a pole, 11% stadion, 79% amfiteátr. Ty se určitě dostane těch 10 tisíc, tak proto jsem si to zvolil, takže označte písmeno D. Diváci někdy se spletou. Já vím. No, byste zase si nebyl tak jistý. Já jsem váhal, takže označme prosím písmeno D. Dejme písmeno D. Veřejné hry v antickém Římě, souboje dvojic nebo skupin gladiátorů. Gladius znamená meč. Zprvu zajatců, později profesionálně školených zápasníků. Bylo to v amfiteátru a vy máte 3000 korun. Díky. Pan Svoboda vám poděkoval a hned se můžeme vrhnout na čtvrtou otázku za 5000 korun. Jedna z oper Josefa Bohuslava Ferstra se nazývá za A játra, za B srdce, za C ledviny, za D plíce. Čekal jsem jednodušší otázky, no. Takže z logiky věci bych vyloučil Ačko, Cčko. A nechci ještě nic nápovědu, žádnou využívat a označme prosím písmeno B. B srdce chcete? Určitě. Označte Bčko. Dejme Bčko. Máte 5000, dobře to dopadlo. První záchytný bod, otázka za 10 000. Kolik kol měl první model dříve vyráběného vozidla Velorex? Za A 1, za B 2, za C 3, za D 4. Nepředpokládám, že mi tomu bylo jinak. Označme Cčko. Cčko chcete? Čili 3? Mám to udělat? Udělejte to. Dejme Cčko. Vozidlo za lidovou cenu bylo určeno hlavně pro invalidy. Myslím, že existují celé kluby sběratelů těchto vozidel dneska. A to vozidlo samozřejmě, jak jste řekl, má 3 kola. První model měl také 3 kola. Máte 10 tisíc. No, jste se přesto dostal. 10 tisíc máte, s prázdnou neodejdete. Máte ještě 2 nápovědy, před sebou otázky. Všechno vypadá nadějně. Bylo to těžší, než jsem očekával teda. No, tak co by se i chtěl taky, to je prostě soutěž o miliony, že? Tady je potřeba dávat otázky drsné a ještě drsnější. A jedna z takových, předpokládám, teď právě přijde. Při anglické korespondenci se často používá zkratka MS, která označuje za A vdovu, za B slečnu, za C paní, za D pána. Takže 10 tisíc mám. Nic na této otázce, žádný nápovědy plácat. A označíme písmeno B. Písmeno B, čili slečnu, chcete? Jo, takhle jsem se rozhodl. Bčko. Bčko, takže nevezmete si žádnou nápovědu, chcete Bčko? Pojďme do toho. Dejme Bčko. V
při anglické korespondence. Velké M, malé S, tečka. Je zkrátka pro Miss, což znamená slečna nebo neprovdaná žena. Odpověděli jste správně, máte 20 000. Co příbuzní? Vedli byste si, myslíte, nějak lépe nebo rozhodněji na místě pana Svobody? Asi ne, asi vůbec. Asi ne. Byli byste na tom podobně? Lépe. Možná hůř, no vidíte. Takže rodina vás považuje za toho správného svého vyslance do tohoto klání. Podívejme se na 7. otázku za 40 000. Mezi závodní disciplíny klasického lyžování nepatří za A skok na lyžích, za B závod sdružený, za C běh na lyžích, za D obří slalom. Takže tady si dovolím poznamenat, že bych asi měl vědět tuhle otázku. Takže prosím, označte písmeno D, obří slalom, protože tady se jedná o alpské lyžování. Dčko. Určitě, takže závod sdružený. To je skok na lyžích a běh dohromady, takže jediný, který se odlišuje, je obří slalom a je to alpský lyžování. No chcete se pojistit nějakou nápovědou třeba, nebo tak? Tak já doufám, že ještě využiju na něco jiného. Když to nevyjde, žádné už potom další myslím, nebude. Teď jsem docela klidný. Chcete tedy Dčko? Dejme Dčko. Ta disciplína se řadí mezi disciplíny sjezdového lyžování. Je to samozřejmě obří slalom, máte 40 000. Osmá otázka za 80 000 korun. Který z těchto ptáků nepatří do řádu pěvců? Za A vrána obecná, za B andulka vlnkovaná, za C vrabec domácí, za D loskuták posvátný. Tady z těchto ptáků nepatří do řádu pěvců. Tak jo. Já na to použiju nápovědu 50 na 50. Chcete 50 na 50? Dejme tam tuto nápovědu. Zůstala tam andulka vlnkovaná a loskuták posvátný. Takže já doufám, že nápověda mi to vyjasnila. Takže prosím, označte písmeno D. D, loskuták. Tak nepatří. Dčko. Loskuták, myslíte, že vám nezaspívá? Je pravda, že spíš si představím tu andulku. Loskuták asi vůbec nepředstavím, takže něco zaspívat by mohla ta andulka, no. Ještě, jestli to bude píseň tedy pro vás libá nebo nelibá? Jestli bude znamenat posun na vyšší částky nebo naopak pád na částku 10 000? Označte to Bčko, pojďte dál. Které písmeno teda? Jo, vidíte to. Já právě teda se ptám. Dčko. Dčko, před chvíli jsi říkal Dčko právě. Já vím, ale... Možná to může znamená, že jste se rozhodl pro andulku. Ne, to jsem se pro ní rozhodl, že by zaspívala, ale která tam nepatří, tak to je ten loskuták. Takže Dčko. Chcete Dčko tedy? Definitivně. Nevezmete si nápovědu, nenecháte si 40 000. Nepatří do řádu pěců. Chcete Dčko? Loskuták. Určitě? Ano, Dčko. Dejme Dčko. Ten pták, o kterého se jedná, který nepatří do řádu pěvců, je původem z Austrálie. Patří do řádu papoušů. Pěvci jsou druhově nejpočetnějším řádem ptáků. Existuje jich zhruba 5300 druhů. A ten pták, který tedy patří do řádu papoušů a nepatří do řádu pěvců, je andulka vlnkovaná.
loskuták posvátný, ten by vám naopak zaspíval. Nedá se nic dělat. Andulka ne. To jsem nečekal. Máte 10 000, to jste nečekal, no. Takhle to dopadlo. Takže jak by to rodinná rada zhodnotila? Super. Dobrý. Dobrý. Super, dobrý. Jsou spokojeni, nebudou vás být. Tady máte 10 000. Mějte se krásně. Na stranu. Třeba na nějakém fotbalovém stadionu se uvidíme. Dáme tady. A zase se podíváme na rozstřel, jehož vyřešená tajenka přivede už za chviličku dalšího adepta života v bohatství do horkého křesla. Tou tajenkou je soutěžní úkol a my si ho také hned ukážeme. Seřaďte klasická jídla podle obvyklé průměrné doby přípravy od nejkratší. Za A pečená krůta, za B smažený řízek, za C chleba s máslem, za D míchaná vejce. I teď vám nejdřív přečtu zadání soutěžního úkolu. Seřaďte klasická jídla podle obvyklé průměrné doby přípravy od nejkratší. Správná odpověď? Chleba s máslem, míchaná vejce, smažený řízek, pečená krůta. Správně odpověděli a vítězem se stal Jakub Nesvadba. Pan Jakub Nesvadba je z Libochovic. To možná úplně každý neví, takže kde jsou Libochovice přesně? Leží na Ohři v Litoměřickém okrese. V Litoměřickém, takže zahrada Čech přímo. Snad asi ano. Dobře. Jste dispečer. To znamená, že rozdělujete... Na železniční vlečce dispečer. Na železniční vlečce. Neporazila křečka nikdo. Ne. Taky jedno. Posloucháte alternativní hudbu, chodíte na klubové koncerty. Co znamená alternativní hudba úplně tak přesně? To hodně široký, to se dá říct taková, která se nehraje běžně v komerčních rádích. Nemáte rád zimu? A proč nemáte rád zimu? Nemám rád, je mi zima v zimě. To je vám zima. Kdyby byl zimní spánek, tak... Máte rád teplo tedy. Dobře. Takže radši ležíte někde u teplých moří. Ale to přiměřeně, mě stačí u naše léto úplně. No, nějaké moře si tady můžete vydělat. Přišel vás v tom snažení podpořit kamarád Jirka. Dobrý večer. Dobrý večer. Věříte kamarádovi? Já věřím jeho schopnosti, jako určitě. Taky nemáte rád zimu? No, spíš to léto, no. To je lepší daleko. Tak třeba si zajedete spolu někam k moři. Kamarád Jakub si na to může tady vydělat. A teď se ho ještě zeptám. Chcete něco říct k pravidlům? Není potřeba. Nechcete. Podíváme se na první otázku za 1 000 korun. Když si ve dvojici říkáme něco velmi důvěrného, činíme tak podle známého pořekadla mezi čtyřma, za A rukama, za B očima, za C ušima, za D nohama. Tak pokud nejsme hluchoněmí, tak vlastně stejně mezi čtyřma očima. No. Takže chcete Bčko? Bčko. Očima. Dejme Bčko. Máte 1 000 korun, protože je to správná odpověď. Druhá otázka za 2 000 korun. Jak se jmenují paměti slavných osobností? Za A budoáry, za B kuloáry, za C kuloáry, za D pisoáry. Že za B memoáry. Za B memoáry. Dejme Bčko. Je to tak, máte 2 000. Třetí otázka za 3 000 korun. Která organizace v roce 1992 neexistovala? Za A Evropská unie, za B OSN, za C NATO, za D RVHP. Takže je to za D RVHP. RVHP, určitě. Ta už neexistovala. Dejme Dčko.
Byla to ekonomická organizace zemí sovětského bloku, Rada vzájemné hospodářské pomoci. Vznikla v roce 1949, úředně zanikla v roce 1991, měla 11 členů. Takže jste odpověděl správně, máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Ve známé lidové písni sedí sokol na... Za A balkóně, za B jabloni, za C javory, za D komíně. No. Radši požádám diváky o nápovědu. Diváky o nápovědu, dobře. Diváci vám jistě rádi vyhoví. Otázka je, jestli tedy vám pomohou také. Já jim otázku zopakuji. Ve známé lidové písni sedí sokol na za A balkóně, za B jabloni, za C javory, za D komíně. Hlasujeme teď. Tři procenta balkon, 5% komín, 8% jabloň, 84% javor. Já jsem si to myslel, zmátla mě ta jabloň, přece ty stromy, takže za C javor. Za C javor tedy. Dejme Cčko. Sedí sokol na javor. Je to tak, máte 5000. To další jste si nechal až na naše příští setkání, kam zvu samozřejmě i vašeho přítele. No a pak to vypukne už víceméně naplno, protože budete odpovídat rovnou hned ze začátku na otázku prvního záchytného bodu. Tak, já se s vámi rozloučím, ještě mi neutíkejte. Ani při dnešním loučení nevynechám zopakování naší internetové adresy www.1.7.0.cz a telefonního čísla 906 500 900, které je jedinou cestou vedoucí do naší soutěže. Prožijte opravdu krásný večer. Naschledanou.